Já dneska s vámi tady mám plán udělat jednoduchou věc. V podstatě to bude první přednáška o předmětu informace, komunikace, myšlení a současně je zaměřena tak, aby jsme se bavili jednak o oboru, to znamená nějaké všeobecné informace o tom, co to je vlastně informační věda a informační studia, a druhá nějaký úvod k tomu, co je to e-školy. Určitě už jste na to tady narazili, že jste se bavili o tom, že tisk se snaží profilovat jako takzvaná e-škola, tak já vám zkusím trošku víc říct k tomu, co to vlastně ty e-školy jsou, jak to vzniklo, co to vypadá a nějaký všeobecný rámec, tedy kam to myslíte, jak to směřovat. A současně v podstatě to IKM je takový pokročilý propedeutický předmět k informačním studiím, nebudu s vámi procházet informační vědu jako takovou, naši bakaláři ty základy mají, co jste přišli odinut, tak bude na vás samotných si nějak buď podoplňovat nebo pozjišťovat, když to nebudete znát. Nicméně já bych v tom předmětu IKM se chtěl věnovat jednotlivým kapitolám, které nějak s informačním oborem souvisí. To znamená, nemusí být primárně jeho jakoby jádrovou náplní, ale spíš vás budu orientovat na některé trendy, které se dějí, ano? Jádrovou nebo jadernou? Jádrovou. Jaderná problematika patří do bibliometrie, tu tady řešit tentokrát nebudeme. Takže já teďka vám asi řeknu, co po vás budu chtít vůbec tom IKM. Takže to beru opravdu jako přednáškovou záležitost a není to úplně ten klasický úvod do magisterského studia, co vás všechno čeká. Ten kurz byl koncipovaný tak, že jsem do něj zrealizoval kapitoly toho, co mě zrovna zajímalo. Takže není jakoby dělaný nějak systematický, toto jsou teď ty nejnej trendy, je spíš dělaný tak, tady tento trend, na který jsem narazil, je podle mě nový a stalo by o něm za to mluvit. Tady toto se dneska začíná zkoumat, stalo by na to poukázat. Většina těch oblastí má nějaké přesahy. Já se vlastně budu snažit vytvářet jakýsi úvodový kurz, který já vás povede k tomu, abyste přemýšleli o věcech v širších souvislostech. Primárně jedna ze základních oblastí nebo aspektů, které se v informační vědě dneska profilují a projevují, je zaměření na tzv. Sociotechnické aspekty. Takže v podstatě my se budeme pohybovat tady v té oblasti sociotechnického. My se budeme snažit spojovat technické poznatky, technické přístupy, problematiku mobilních internetových technologií a dopady tady těchto trendů na společnost, co to dělá s naším myšlením, co to dělá vůbec s vývojem společnosti a možná trošku přemýšlet i do budoucna, kam nás to všechno povede. Takže cílem předmětu je poukázat na nějaké témata a trendy v informačních studiích, poukázat na různé aplikace poznatků z informační vědy do různých jiných vědních oblastí nebo do oblastí činností, kde vlastně, já si myslím, mohou naši absolventi nacházet uplatnění, nebo se tam sami mohou nalézt. Mně se někdy potom stává, že jdu na nějakou konferenci a potkám tam, na poslední mě napadá třeba Cyberspace, který konají tady u nás konferenci na právech odborníci, a teď jsem tam poslouchal nějakého tuším politologa, který mluvil o moderních trendech v politice, v přístupu k technologii. Tak třeba tady o těchto tématech budeme mluvit a pro mě bylo strašně zajímavé potkat na jednou člověka, který to dělá takový profi. Já jsem říkal, no, já tady toto znám, já o tom přednáším, prostě vím, že se to děje. A už jsme si mohli bavit o drobných trendech, takže člověk díky těm přesahu zjistí, že si má o čem povídat i s lidmi z jiných oborů. No, to je dost důležité, protože vlastně, když budu mluvit o e-školách, tak budu zdůrazňovat interdisciplinární pomahu našeho oboru. To je velmi specifické a jedinečné, myslím si, že většina oborů to takhle nemá a ty, které jsou interdisciplinární, tak si nestaví primárně na té interdisciplinaritě, ale většinou na tom svém oboru zkoumání informační věda si staví na interdisciplinaritě. Dokonce v poslední době se začíná interdisciplinarita zkoumat právě v rámci informačních studií. Budu se snažit podpořit váš zájem o zahraniční literaturu, protože vám jasné, že když se budeme bavit o trendech, tak prostě ty trendy v české literatuře nenajdete, a když, tak to bude nějaká výjimečná osobnost, která publikuje stejně jak v angličtině, proto aby mu rozuměli kolegové ze zahraničí, a ne proto, aby my jsme si mohli tady v naší kotlině přečíst něco v češtině o novém trendu. Takže budeme pracovat s
cizazyčnou literaturou. Já vám před každým týdnem dopředu, před každou přednášku týden dopředu dám nějaký článek, dva, které po vás nutíte, abyste si přečetli. Něco z toho bude povinné, vždycky tam bude nějaký povinný, něco z toho bude doporučené. Takže jestli počítám dobře, je celkem 14 přednášek, na tuto přednášku nic nepotřebujete, pravděpodobně nějaká přednáška ještě bude kulminovat buď s konferenci nebo s nějakým výjezdem, takže nejspíš nám ještě něco odpadne, takže dopředu to nemůžu říct jistotou. Počítejme 13 týdnů, kdyby si měli čekat přednášet, budete mít 13 článků na čtení. Což není málo, rozhodně to nestihnete za zkouškové období, proto doporučuji číst opravdu pravidelně. Druhá věc je, že bych byl rád, abychom se k těm článkům dostávali během přednášek, protože dostanete týden dopředu, abyste měli celý týden na to si nějak ten článek přečíst. Já potom udělám část přednášky, kdy se pokusím pokryt jakoby širší témata v té dané oblasti, co se tam děje, nějaké systematizovat a pak můžeme řešit buď k tomu článku něco, nebo ho nějakým způsobem rozebrat. Budu se snažit, aby bylo víc interakcí, než jsou zvyklí bakaláři. Vlastně bakaláři už se mnou prošli etiku, která byla celkem hodně interaktivní, tak zase tolik interaktivní to snad nebude, budou tam ty přednášky, ale budu se snažit jakoby najít nějaký kompromis mezi tím, že budu mluvit já, ale budete mluvit i vy a budete mít o čem mluvit už minimálně v té chvíli, kdy si stihnete přečíst nějaký článek a budete mít nějaké povědomí o té oblasti, o tom, co vás tam zajímá, co vás napadlo. Takže to je čtení. Druhá věc, kterou po vás budu chtít, budou podcasty. Od každého z vás budu očekávat, že vytvoříte dva podcasty během tady toho semestru. Jeden ten podcast se bude týkat nových typů informatik a informační vědy, jejich vzájemného vztahu, protože se dotkneme několika nových typů informatik, ono jich existuje už více jak 20, se dotkneme tak 2-3. A ty nové typy informatik, já nevím, jak je překládat do češtiny. Ono v angličtině by se to říkalo jednoduše, tam by byl hnedka jasně vidět rozdíl, protože informatika je v angličtině computer science, ale my se budeme bavit o oborech, které mají v názvu informatics. Nám to splývá, v zahraničí je to dost zásadní rozdíl, takže když budu odkazovat jakoby potom na ty nové typy informatik, tak myslím ty obory, které se označují tím informatics. A aby v tom byl ještě větší zmatek, když půjdete k nám na fakultu informatiky, tak ona se nenazývá Faculty of Computer Science, ale zmatečně je Faculty of Informatics. S tím, že je to ale spíš Faculty of Computer Science. Takže tady s tímto budeme bojovat neustále, je to neustále na terminologie, jsou to novinky, ale chvíli, když se budeme bavit o nějakých novějších věcech, tak nevždycky použiju třeba český název, protože nebudu vidět, jak ho přeložit, protože ještě se odborníci nedomluvili, nebo někdy možná něco budu překládat tak, jak se mi zdá, že by se to překládat mohlo, aniž ještě vždycky musí existovat 100% změna. Ty podcasty, jeden teda nové typy informatik, kdy budu čekat, že si buď nějakou vyberete, nebo si vyberete jako všeobecné informatiky a třeba počítačovou vědu, tak budu označovat to computer science, nebo si vyberete informační vědu a provedete nějaké srovnání. Tak aby já, když si to poslechnu, měl jasno v tom, že v těchto konceptech, které jsou celkem základní a rozdělují disciplíny, máte i vy jasno. Chci, abyste v nich měli jasno minimálně proto, že chvíli, kdy budete nastupovat kamkoliv do praxe, tak se budete setkávat s tím buď, že se vás lidi budou ptat, co jste to vystudovali. Ve chvíli, kdy někdo řekne informační studia knihovnictví, tak se ptají knihovnictví, to se studuje na vysokých školách, nebo se budou ptat, co je to informační věda, to jste dělali někde na informatice. A případně jako do jaké míry pracujete s technologiemi tedy a jakým způsobem všechno, co jakoby budete vysvětlovat, tak by mělo být založeno na porozumění tedy rozdílu v těchto jakoby, disciplínách. Takže se budeme snažit načrtnout jejich hranice a vysvětlit, pochopit, co je vlastně co. Tak, čemu dál se budeme věnovat? Druhý podcast. Nové trendy v informační vědě. Vyberete si jakýkoliv nový trend, který se našeho oboru týká a zkusíte o něm ten podcast namluvit. Podcasty
budou mít jakoby svá data rozdání, já vám dám do organizačních pokynů, jakoby složka ve studijních materiálech, přímo pokyny k tomu, jak ukončit ten kurz, takže tam budete mít přímo uvedená přesná data, abyste věděli dopředu, když si ten podcast máte připravit. A současně dostanete jakýsi recenzní formulář a vy se v informačním systému nejen, že do něho budete vkládat ty dva podcasty, ale současně si vyberete někoho, komu budete jeho podcast recenzovat. To znamená, vy si poslechnete ještě podcast někoho jiného, abyste věděli, jak o tom myslí jiní a dáte mu vlastně zpětnou vazbu, co si o tom myslíte, co bylo dobré, co se mu povedlo, co se mu nepovedlo. Až bude potom probíhat ukončení toho předmětu, tak byl bych rád, kdybyste si vybrali jednoho člověka s tím, že si to nejlépe recenzujete sami. A já si vás pak vezmu v té dvojici ke zkoušce a budeme se vlastně bavit jak nad těmi vašimi recenzemi a podcasty, tak vlastně nad těmi tématy, která tady zazní. A bude to takový jakoby, nevím, trojboj se úplně nehodí. Budete prostě dva vlastně se vzájemně doplňovat, moc na sebe reagovat, takže to bude jakoby kolokviální formou to ukončení. Podcast by mohl mít nějakou strukturu, aby to bylo nějaké jednodušší pro vás, tak bych chtěl, abyste odpovídali na klíčové otázky. Jaké je tvrzení, jaké je hlavní tvrzení informačních zdrojů, které budete používat k tomu vytvoření vašeho podcastu, jaká jsou slabá místa těch zdrojů, jak byste kritizovali ten autorův přístup, jaké znalosti jsou potřeba, abyste plně mohli docenit přínos té dané oblasti, kterou se zabýváte, protože jestliže to bude pro vás třeba nový trend, se kterým jste se ještě neseznámili, tak něco z něj chytnete a řeknete si, no, ale neumím pořádně programovat, nebo no, nerozumím pořádně semantice, se kterou oni tam pracují. Tak potom okomentovat, ano, abych plně pochopil význam tady té oblasti, tak bych ještě potřeboval si doplnit vzdělání v těchto oblastech. A potom, jak vidíte, význam článku pro oblast informační vědy jako celku. Takže vlastně jako by se zamyslet trošičku nad tou roli toho vašeho trendu v rámci celého oboru, jak by k němu mohlo souviset, kam mu přispěje nebo ne. Samozřejmě, že ve chvíli, kdy to neustále stavu v oboru, tak vás to bude nutit, abyste se o ten obor vlastně zajímat, abyste se pokusili pochopit, co vlastně ta informační studia jsou za obor, co vlastně dělají. Tak, to je tomu ukončení. A teď se dostanu k té samotné přednášce, dneska budu mluvit víc já, nevím, třeba se tady ještě najde nějaký prostor, když se budu ptát. Já zkusím zopakovat to, co někteří studenti se mnou už obsahovali v prvním ročníku, úplně stručný úvod do informační vědy, když se vymezuje, co to vlastně je za obor. A potom přejdu k tomu, že zkusím říct něco k e-školám, vzhledem tomu, že jsem se díval, že jsem si nechal slidy z minulého roku a díval jsem se, že už plno věcmi nesouhlasím, tak některé věci vám budu říkat rovnou tak nějak z hlavy, co jsem načetl za ten rok a s tím jsem se setkal a v podstatě postupně přeměním ty slidy tak, aby když vám je potom vložím do informačního systému, abyste se na ně mohli dívat, tak už by měly být opraveny, měly by tam být ty věci, které se poměnily. Tak pojďme na tu informační vědu nebo informační studia. Obor je relativně dnes už starý, v nejrůznějších vývojových fází by měl mít za sebou už období zrání a měl by ve srovnání s jinými vědeckými obory být ve fázi, kdy jde do hloubky těch výzkumů, když už je jakoby prohlubuje, více specializuje, je tady stále víc lidí, kteří vytváří sofistikované teorie. Náš obor měl úplně neobvyklý vývoj, neobvyklou dynamiku. Jestliže se předpokládalo, že se jeho témata a výzkum budou stále více integrovat a propojovat dohromady, tak dneska odborníci říkají, ten vývoj není konvergentní, nezbíhá se, ale je divergentní. Přijímáme stále víc a víc nových oblastí, propojujeme nové odborníky, kteří chodí k nám na obor zkoumat fenomén informace v různých oblastech. Ta divergence je právě velmi netypická, protože většina věd má tu jakoby konvergenci a tím vzniká jakoby identita těch samotných studií,
jakou oblastí se zabývají, jaké jsou hranice oboru, co už do oboru nepatří. V našem případě tady toto neplatí a to je možná jeden z důvodů, proč dnešní vědci, kteří se zlukují dost často na informačních školách, mluví o tom, že je potřeba zkoumat vlastně sociální identitu naší profese. Kdo vlastně jsme, co vlastně děláme, čím se identifikujeme, jaká témata k nám patří a jaká témata k nám nepatří. Já se říct, že v podstatě od témata vědecká se vždycky vedou války, disciplinární války. Některé nemoci, například psychického charakteru, mohli řešit medici, mohli je řešit vychovatelé, něco se nechávalo v jurisdikci práva, které řeklo, to není žádná nemoc, to je prostě přestupek a člověk není dostatečně soudný, aby jednal jinak, například alkoholismus takhle v historii řešil. Vždycky obory vedou jakousi válku o to, co vlastně dělají, na co žádají od společnosti uznání kompetencí, aby mohli ten obor spoplatnit a využívat vlastně ty znalosti jako jediní odborníci na danou problematiku. U lékařů většinou nemýváme moc pochybností. Nicméně třeba tady tyto boje už probíhaly u zdravotních sester. A my je známe z dnešní doby, kdy najednou zdravotní sestry musí mít vysokou školu, ještě nedávno nepotřebovat. Trošičku to připomíná i věci z knihovnictví, kdy zatímco ve světě se už v 60. letech minulého století ustálilo, že knihovník je ten, kdo má minimálně magisterský titul vysokoškolský, tak u nás bylo plno knihovníků, které měli střední školu, vysokou vůbec, jakoby neplánovali mít, ale byli knihovníci. V dnešní době, kdy se situace mění, tak vzniká díky tomu strašný chaos, různé přetahování, někteří knihovníci se nechcou hýbat, protože neplánovali studovat, ale dělají práci celý život, mají zkušenosti, proč by neměli být knihovníci. Druzí budou křičet, ale vy nemáte dostatečnou erudici a neznáte nejnovější teorie knihovnictví, tak proč bychom vám měli říkat knihovníci? A někdo sedí ve skladu a je mu to úplně všechno jedno, stejně jako potom je knihovník. Jsme v takovéto době chaosu, která není samozřejmě v té oblasti knihovnictví, ale vůbec v celé informační profesi. A ta válka je opravdu někdy až na nož, že třeba když se podíváme na oblast, vy jste měli teďka před chvíli informační management. Tak třeba informační management je klasický příklad sporu několika oborů, které tvrdí, že oni jsou ty pravé, kde by se měl učit a kde by se měl dělat. Kromě informačních studií jsou to třeba ekonomové, kteří říkají, no ale jako management to patří vždycky k nám, že by to měli dělat nějací tamhle knihovníci nebo informační specialisté. Co ti rozumí managementu? Ti jenci jdou uspořádávat své informace a organizovat si znalosti, ale nepletou se nám do řízení lidí, a to jsou specialisté my. A teď se ty obory začnou přetahovat a teď se ta specializace začne učit jednou na takové škole, jednou na takové škole, jsou různá pojetí a kolem to jsou obrovské teorie, jak vlastně dochází k tomu, že nějaká taková specializace někde zakotví a zůstane. Náš obor vznikal velmi zvláštní. Informační věda, já někdy říkám informační věda, informační studia. Správně bych měl říkat celou dobu informační věda, protože informační studia už je právě ten koncept, který zachycuje to mnohem širší dění. Informační studia už zachycují nejen oblast informační vědy, ale vlastně i další disciplíny, které nějakým způsobem studují informaci. Dokonce se můžeme bavit o tom, že celá řada informačních vědců řekne, náš obor se věnuje komunikaci veřejných znalostí a informací ve společnosti. Takže se definuje jako společenský obor. Ale když řekneme potom, zkoumáme fenomén informace v jeho jako v celém významu, tak zapomínej pak na to, že informace jsou i ve smyslu fyzické informace. Že fyzici znají anorganické informace, že biologové mluví o informaci. A přitom to nejsou informace, které se přenášejí ve společnosti, to jsou informace, které se přenášejí mezi živými těly, nebo signály, které se přenášejí v nějakém neživém prostředí. Takže se dostáváme do různých přesahů. Skutečná věda o informaci, která by dělala ten zkoumá ten fenomen v celém tom komplexu jako takovém, v podstatě neexistuje nebo neexistuje.
jsou odborníci, kteří se tímto tématem zabývají, jsou věci, které říkají, přispíváme k tomuto oboru, ale není vyloženě učeno na vysoké škole jako jednotný obor, který si můžete zapsat a teď budeme mít chvíli genetiku, teď budeme mít kvantovou fyziku a potom se budeme naučit, jak fungují bibliometrie, uspořádávání knihovního fondu například. Takže informační studia jsou v tomto smyslu širší. Na e-školách se častěji teďka používá obor informační obor, nebo oni říkají i obor. A myslí tím všechny obory, které nějakým způsobem se zabývají informací a mohou přispět do celku poznání. Informační věda jako taková, podle celé řady odborníků, vznikla po roce 1945. Nejčastěji bývá uváděno jméno Vinivra Buše. Vinivr Buš byl vizionář. On byl inženýr a zasedal v nejrůznějších vědeckých radách Spojených států v období světové války a ovlivnil vlastně jakoby celou tu vzdělávací vědeckou politiku v USA. A on bývá hodně často citován kvůli svému článku As You May Think, ten vyšel v Atlantic Monthly v časopise v roce 1945. Nicméně článek už vznikal asi o 10 let dříve, už ho měl rozepsaný a byl by dlouho nad ním blouno, protože chtěl zasáhnout správnou cílovku. Chtěl zasáhnout lidi, kteří budou problémem, který popíše, tak znepokojení, že se zapojí opravdu do dění a pokusí se něco změnit. On totiž řešil obrovský nadbytek informací, informační explozi a jak se s ní vyrovnat. Knihovníci v té době evidentně nebyli schopni zvládnout tehdejší informační explozi. Zhoršila to druhá světová válka. Během druhé světové války vzniklo celá řada vědeckých studií a všichni se schovávali do šuplíku. Ve chvíli, kdy skončila druhá světová válka a věci mohli zase začít komunikovat, tak jednotlivé strany válečného sporu najednou vypustili obrovské množství článků, obrovské množství výsledků, výzkumů, novinek, ve kterých bylo velmi těžké se zorientovat. A aby se v nich dalo zorientovat, tak bylo potřeba je mít nějak uspořádané, nějak skatalogizované, zorganizované. To knihovníci vůbec nestíhali a zde se objevuje obrovský prostor pro tehdejší dokumentalisty a novější informační vědce, kteří velmi těžce spolíhali na moderní technologie, na počítače a další přístroje, které pomáhaly efektivně zpracovat to množství literatury a zpřístupňovat. Takže mezi první snahy v informační vědě, které vznikaly a vedly k jejímu ustavení, je vyhledávání v elektronických dokumentech. Dnes to, co označíme information retrieval, vyhledávání informací, a plno lidí se ani nevědomí, že je to obor, tak to byl jeden z hlavních podnětů formování informační vědy. Lidé, kteří trošičku o tom oboru ví, tak zase řeknou, ten obor patří na informatiku. A neví se o tom, že ve skutečnosti s tímto začaly informační věci, že začaly vytvářet inženýrskými postupy nejrůznější přístroje, které umožňovaly vyhledávání v elektronických dokumentech. Vinivr Buš byl jedním z lidí, kteří přesně takovýto přístroj popisovali. On se zapojil do vedení vědeckého týmu, který vytvářel tzv. Rapid Selector, což byl vyhledávač v mikrofilmech. Využíval techniky, které přicházely z oblasti fotografií, vlastně vyhledávání ve fotografické technice. A mikrofilmy vlastně byly malé snímky literatury a zdrojů na velmi malém prostoru, velmi efektivně se na nich skladovalo. Složitější bylo, jak mít opravdu vyhledávat. A Vinivr Buš vlastně popsal nějaký takovýto přístroj, který nazýval Memex. A popsal, jakým způsobem bude na základě tehdejší dostupné technologie vyhledávat. A přidal k němu ideu, že by vlastně při tom vyhledávání si samotný čtenář mohl dělat k textům poznámku a potom následovat ty poznámky z jednoho dokumentu do druhého. Takže jakoby propojovat různé dokumenty v místech, kde jsou si podobné, nebo kde mluví o stejném tématu. To je v podstatě realizace představy nějakého hypertextu. A nicméně tady tato představa není tak zase zásadně nová, jak se plno odborníků domnívalo, protože vlastně hypertext a hypertextový systém má mnohem sofistikovaný, popisuje už Paul Ottlieb.
když zakládal ten bibliografický ústav v roce 1895. Tak vlastně on už používal tzv. NDT, pro nás dneska relativně nudný klasifikační systém, který známe všichni z knihoven. Nicméně ten systém byl vylepšován oproti klasickým klasifikačním systémům o možnost právě propojování napříč tématy, vlastně umožnil jakési organizování znalostí nejenom jakoby zařazováním do kategorií, ale umožnil vytváření těch kategorií ještě zpětně, kombinováním určitých znaků, které nás potom dovedou k menšímu výseku oblastí, které nás zajímá, umožnil propojování jednotlivých záznamů nějakými klíčovými kódy v MDT, které fungovaly podobně jako hypertext. A dokonce začal se zapojovat do dalších snah dokumentaristů vytváření globálního mozku, tedy nějakého repozitáře znalostí, kterou se budeme ještě později víc bavit, ve kterém se vyhledávalo právě pomocí těchto systémů. Takže Weinberg už v této oblasti není až tak novátor, jak jsem myslel. Pak bychom mohli říct dobře, jestli není náhodou inovátor v tom, že vymyslel ten přístroj, na kterém později pracoval, ten Rapid Selector. To také není pravda. Vlastně on už se jako předseda jedné vědecké národní komise musel setkat se zprávou, která byla právě pro tuto komisi vytvářena, o vyhledávání právě v elektronických zdrojích. V ní bylo zmiňováno jméno chemika, významného chemika, který se věnoval fotografii, a to byl Goldberg. Goldberg si už v roce 1931-32 nechal patentovat mechanismus vyhledávání informací právě z mikrofilmů. To, jak funguje celý Memex, je v podstatě jakoby používání těchto mechanismů, které už tedy někdo patentoval. Dá se tedy říct, že Weinberg už nebyl ten inovátor, který vymyslel z čista jasna skvělý přístroj a tím zapálil zájem o informační vědu. On v podstatě byl ta správná osoba, která byla na správném místě, která měla dostatečný zájem a dostatečné páky na to, aby přitáhl pozornost vědců právě k řešení problémů s nadměrnou literaturou orientací v ní. On vlastně využil své znalosti, dovednosti i práci už jiných lidí, nějaké ideje, které potom představuje v tom svém článku As We May Think. To, co vám říkám, není úplně běžně dostupné zatím v literatuře. Jsou to jakési střípečky schované v práci historiků informační vědy, kteří upozorňují právě na tento fenomén, že navzdory stále omílanému jménu Weinberga Busche, tam je ještě ta věc, že to jeho dílo opravdu nevzniklo na zelené půdě a že dokonce v případě toho Goldberga by se dal spekulovat, jestli náhodou zbytečně nezamlčel vliv myšlenek tohoto myslitele Weinberga Busche na svoji práci. Nicméně Memex se stal strašně inspirativním. Je to jakýsi prototyp hypertextu. My bychom mohli říct, že spíš než tou inovativností v rámci hypertextu je inovativní v rámci toho, že je multimediální. On využívá mikrofilmy, využívá různé displeje, technická zařízení, využívá způsoby kódování právě pomocí vyhledávačů nejrůznějších fotografií, tak aby jsme mohli v těch našich dílech si vytvářet hypertextové cestičky a opravdu s tím textem pracovat. Je to v podstatě jakási personalizovaná knihovna, kterou my dneska už známe běžně. Nevím, používáte někdo nějaké citační softwary? Kdo používáte citační software? Tak relativně málo z vás, necelá třetina, doufujeme, že než se dostanete k diplomové práci další, tak ho budete používat všichni. Velmi účinný nástroj, který vlastně jakoby využívá poznatky přesně tady těch přístrojů. Když si vezmete nějaké Zotero, do kterého si můžete ukládat stránky z internetu, z placených databází, máte tam všechny metadata, která si můžete sami doplňovat a nechat si potom
vyjet vlastně články, které se nějakého tématu týkají, ty, které použijete v diplomce, jenom zaškrtnete a automaticky se vám generuje celá bibliografie, kterou nemusíte psát ručně kousek po kousku, ale máte ji vlastně hnedka po ruce a vyberete si dokonce citační styl, ve kterém chcete mít tu bibliografii. Takže doporučuji rozhodně se této problematice samostatně věnovat, případně se informovat u kolegů, jak to používají. Nicméně zpět k Memexu. Já budu popisovat informační vědu jako obor, který řeší tři zásadní problémy a řeší je dodnes. Od svého začátku dodnes ty problémy nejsou vyřešeny a nepřestaly být aktuální, ale naopak jsou stále aktuálnější. Memex potom představuje řešení jednoho z těchto problémů, je to odpověď na problém s literaturou a vlastně i na problém s informačními systémy všeobecně. Tak, obrázek Memexu vám ukázat nebudu, ten budete mít ve slajdech. Spíš se budu věnovat té samotné informační vědě. Po vydání článku Vinivra Buše se celá řada věců začíná ozývat, ano, toto jsou problémy, které nás trápí. My chceme nějakým způsobem řešit problém s literaturou. Zajímavé je, že nejvíce věců, informačních věců, původně se rekrutovalo z chemiky. Chemici jsou taková zvláštní skupina lidí vzhledem k té druhé světové válce. Rozvoj chemie na začátku minulého století byl ohromný. Během druhé světové války obrovské množství poznatků se nashromáždilo. Vzniklo obrovské množství nových článků a teď ti chemici se museli nějak orientovat. A začali si vytvářet vlastní způsoby indexace, vlastní způsoby abstrahování znalostí a používali takové systémy a postupy, které se velmi dobře hodily pro zpracování informačními technologiemi, vlastně tehdy starými počítači. Takže oni se začali chápat té příležitosti využívat technologie na to, aby zorganizovali to své poznání ve svém oboru. A vlastně začali vytvářet celou řadu základů informační vědy. Teď mě napadá například Alan Kent, první děkan univerzity, na které byl učený obor informační věda doktorsky, tak to byl vyloženě člověk, který se věnoval původně chemii. Později díky svým znalostem se více věnoval automatickému vyhledávání informací a najednou pracoval pro CIA, najednou prostě u jeho vědecké práce a spolupráce se studenty začaly pracovat, začaly žádat o spolupráci agentury třeba NASA a začaly přes něj zpracovat celou řadu informací. Takže my můžeme říct, na začátku informační vědy stojí spolupráce s komerčním sektorem, s průmyslovým sektorem a většina z těch aktivit je mířená na pomoc vědcům, aby dostávali vlastně ty nejaktuálnější informace, ale dost často na komerční bázi. Takže jakoby ten obor už od začátku je nějakým způsobem zasažený prací s komerční sférou, na rozdíl od knihovnictví, které se zásadně stavilo jako nekomerční aktivita. Tyto dva obory se tedy setkávají v tom, že mají každý trošičku jiné zaměření a tedy i trošičku jiné požadavky na to, jak má celý proces a práce probíhat. Máme několik definic, brzkých definic informační vědy, sami nejčastěji uváděná, aspoň já na ní neustále narážím, je Borka, a ten říká, že informační věda je takový obor, který studuje vlastnosti a chování informace, síly, které ovládají informační tok a způsoby toho, jak optimálně informaci zpracovat, zpřístupnit a využívat. Tato definice je relativně široká, ale řekl bych, že pokrývá to zásadní. Pozor, schováno tam je to, že informační věda nestuduje pouze informaci jako takovou, ale studuje i její komunikaci. Takže v podstatě svým způsobem je to komunikační věda. Protože ve chvíli, kdy se budeme bavit o tom, že má optimálně zpřístupnit informace, to znamená, že má pomáhat komunikovat informace. A že pravděpodobně hlavně informace, které budeme řešit, budou informace nebo přesně měl říct znalosti veřejné, ty, které jsou vůbec sdělitelné a šířitelné společnosti.
Profesor Cibek, když mluvil o informační vědě, tak říkal, že měl mít širokou definici, že jestliže se má zabývat celou informací, tak on tam zařazoval i to, jak komunikují mezi sebou organismy, jak komunikují rostliny a podobně. Takže on říkal, informační věda je věda o prezentaci, reprezentaci a recepci informací. Mně se strašně tady tato definice líbí, protože když se budete dívat třeba na reprezentaci informací, tak zaprvé zjistíte, že je to specifický obor, který se učí hodně na VUTčku, nebo se učí na ekonomkách a je relativně technický, je informatický, ale současně se s ním můžete setkat i třeba v sedačních jazycích, když se budete zabývat tím, jak reprezentovat vlastně dokument a jeho obsah pomocí několika metadat. A tak, aby těmito metadaty mohli ostatní efektivně ten dokument vyhledat a použít. Takže v podstatě ta reprezentace je celkem široká. A v konečném důsledku roh, který kálí po svém území, na kterém žije, tak si takhle vyznačuje hranice svého teritoria, zanechává tam jakési signály, které jsou pachové. A my můžeme říct, že i tady tento signál reprezentuje nějakou informaci, a to přesně tu informaci tady žiju já a toto je moje území. Takže i zde bychom mohli mluvit o reprezentaci informací. Když se budeme bavit o prezentaci informací, tak samozřejmě nejen ta lidská prezentace informací, ale i například to, jak se projevují zvířata, bychom mohli jakoby zařadit pod tuto definici. No a recepce informací, tam už vidíme, že se nebudeme bavit asi o fyzice, protože fyzikální informace bývá často zpochybňována, protože tady není žádný příjemce té informace, který by dokázal vyhodnocovat v neživé přírodě, že jediný, kdo vyhodnocuje informace, jsou živé organismy, anebo člověk se svojí myslí. Takže u té recepce je to dost specifické. Ale zase můžeme jít až tak daleko, že do recepce patří například i vnímání estetiky. A kdybych to měl spojit k tomu živému a neživému procesu, tak když si vezmete motýly a to, jak mají krásné vzory na svých křídlech, tak je nesmírně zvláštní, jak to, že vznikají takovéto esteticky krásné barvné motivy na organismech, které se mají řídit nějakým darwinismem a evolučními zákony. Darwinismus není schopen vysvětlit, proč vzniká estetický vzor na křídlech motýlů. Takže pak bychom mohli mluvit, že tady existuje jakási neadresná informace, informace, která není určena nikomu a není vytvářena na lidské úrovni. A vlastně je to oblast jakýchsi záhad pro nás a výzva pro další bádání. Jsme pochopili třeba tady ten fenomén neadresné informace. Užší pojetí informační vědy už nepočítá s těmi živými organismy, nepočítá s fyzikální informací, bere v potaz technickou informací a sociální informaci. Jako za takovou charakteristickou definici jsem vybral Briana Vickeryho, který zemřel asi 2-3 roky zpátky, byl velmi uznávaná osobnost zahraničí jako osobnost informační vědy. Ten tvrdil, že náš obor studuje komunikaci informací ve společnosti. Takhle jednoduše popisoval ten obor, ale omezuje ho nedopředu na tu společnost. Ostatní informace nás tolik nezajímají. A jestliže se týká biologické, genetické informace, tak jenom v tom smyslu, jak se o genetické informaci baví vědci, kteří studují. Když se začaly formovat ty staré definice informační vědy a začal se ošávat obor, tak se ozval Tevko Saracevič, který říká, to je moc hezké, že vytváří takové definice. Ale jsou to definice slovníkové. Jsou to definice, které jsou výčtové a v podstatě žádná definice nedokáže přesně vymezit ten obor svého zkoumání. Dokonce většina nám dnes běžně známých uznávaných věd nemá jasně vymezené své základní pojmy. Definovat základní fenomény je naprosto neskutečná práce. Představte si přírodovědce a podívejte se na to, jak je definován život. Obrovské množství literatury a žádná zhoda. Prostě hrozně těžká věc. Takže nejen, že my máme problém s definováním pojmu informace v informační vědě. Oni ho mají i biologové v
tak zavedené lidi, jako je přírodověda, protože biologii prostě se nemůžou zhodnout na tom, co je to život. Je věr živý nebo není? Podle některých definic to není nic živého, je to jako si neživý kus DNA, který vlastně nic nedělá, jen někde visí a čeká, až dostane prostředí, ve kterém může se replikovat. A někdo řekne, ano, ale to je klasický příklad života, který prochází evoluci. Medicína do dneška jasně nedefinovala, jednoznačně se to zdraví. Naprosto neskutečný problém vlastně říct, co toto zdraví je. Takže vlastně to, že se bavíme o tom, co je to informace a že se to zdá tak komplikované, není nic podivného, prostě to patří těm oborům, které zkoumají nějaké složité fenomény. Saracevič potom uzavírá tady tu svoji úvahu, jednoduchou věc. Definovat obor neznamená vytvořit obor. Definice ten obor netvoří, nedržme se pouze striktních slovníkových definic. Pojďme si obor definovat tím, jaké řeší problémy, respektive jaké problémy pomáhá vyřešit. V čem tedy jakoby přispívá k překonání nějakých problematických situací. Takže začíná hledat najednou oblasti, které řeší informační věda. Zvláštně, že tyhle oblasti, které on vymezuje někdy v 50, 60. letech, tak jakoby jsou opravdu aktuální i dnes. V době, kdy došlo ke změně přechodu na personální počítače, vyvinutí internetu, sociálních médií, to prostředí, ve kterém žijeme, je naprosto jiné, ty problémy jsou pořád stejné. On říká, máme tři základní oblasti problémů, ke kterými přispíváme. My řešíme tu komunikaci, takže máme možnost přispívat k řešení komunikačního problému. Pak řešíme problémy s obrovským množstvím literatury a orientací v té literatuře. To je pro něho teda oblast problému literatury. A pak říká problém s informačními systémy. To jsou ty naše základní domény, které se v konečném důsledku rozvíjí do celé plejády a diverzity témat, které dneska u nás na oboru řešíme. Komunikace, když vezmu ten první problémový okruh, komunikace má tři jakési roviny, ve kterých se dá studovat. Každá komunikace v tom naprosto základním levelu, na té základní úrovni, má syntaktickou úroveň. Prostě tam je nějaká skladba té věty. Nějakým způsobem slova klademe za sebe, aby něco vyjádřila. Ale právě ta syntaxe jako taková je většinou řešena technickými obory. Syntaktická úroveň komunikace se týká například toho, jestli informaci, kterou vysílám v jednom bodě, tak dorazí k druhému bodu přes kanály ve stejné formě, jestli je nezměněná. Takže se budeme bavit najednou o teorii informace, o Shannonově teorii informace a vlastně o jeho inženýrském přístupu ke kvantifikaci informací, tomu, že vyvinul nějakou jednotku, kterou měřil ty informace, že používal pojem bit a vytvářel nějaké statistické nástroje, které pomáhají řešit vlastně problémy, které se týkají přímo té syntaxe komunikace. To jsou věci, které nás zajímají, ale primární zájem informační vědy to není. My Shannona v oboru vnímáme jako významnou osobnost, která inspirovala dění oboru, ale ne, která definovala ten obor a není považován za informačního vědce. Na druhé úrovni komunikace je semantika. Když si něco chceme sdělit, tak nám nejde jenom o to, jak to řekneme, jaká použijeme slova, jaká zvolíme, ale jde nám o to, že ta slova něco znamenají, že mají nějaký význam. Touto oblastí se většinou zabývají lingvisté, případně hermeneutici, kteří se snaží najít nějaký interpretační význam. Použití například automatické překlady, automatický počítačový překlad, automatická indexace, analýza toho jazyka, vůbec analýza přirozeného jazyka může být takovým problémem, který se týká informační vědy, patří do oblasti semantiky, ale zase ani tu semantiku my primárně neřešíme, necháváme ji lingvistům. Ty výsostné vody informační vědy řeší až třetí úroveň komunikace, pragmatická úroveň, tedy úroveň, která se zabývá tím, jaký dopad má komunikované sdělení.
Tedy nejenom jak je formulováno, ne co samo o sobě říká, ale co s tím, kdo přijme toto sdělení, udělá. Zvýší jeho znalost, zvýší jeho informovanost, vybudí nějaké další reakce, vede k tomu, že si něco ten člověk naučil. Takže pragmatická úroveň je úroveň efektivity samotné komunikace. Když budeme řešit tady toto, tak pomůžeme lépe komunikovat, komunikovat sdělení, nacházet jakoby přijímače nebo receptory, kteří budou ochotní měnit svůj světový pohled, svůj způsob přemýšlení o problematice, způsob řešení problému na základě toho, že staví nějaké zprávy. Informační věda, která se začala zabývat pragmatickou komunikací, tak většinou třeba mluví o tom, jak efektivně využívat vědecké databáze. A kdo vlastně využívá ty databáze, které vysoké školy nakupují ve velkém za velké peníze, když se zdá, že většina studentů je k ničemu nepoužívá a polovina profesorů se bojí počítače, takže se k ním taky nedostane. Tam je jasně vidět vynakládání velkých finančních prostředků a neefektivita pak té komunikace. A to už je problém pro informační vědce. Lépe designovat ty databáze, jinak je strukturovat, zajistit lepší marketing té databázy, zjistit, jakým způsobem lidé s tou technologií pracují a co je na ní špatně pro to, že ji nechcou používat. To všechno můžeme už řešit a potom už se zahrne obrovské množství problémů od programování přes designování, výzkumných uživatelů, chování, informační gramotnosti. Takže tady PR věci, které můžeme dělat. Tato oblast podnítila z nich několika teorií. Za prvé teorie spokojenosti uživatelů, začali se zkoumat uživatelé. Dneska tato oblast je nejvíc známá pod pojmem user design nebo user experience. To znamená, původně v 50. letech se to byla teorie spokojenosti uživatelů a začaly se vytvářet první tyto výzkumy. Později se přechází na informační chování, dneska se nejčastěji používá ten pojem user experience. A pak zde vzniká oblast teorie relevance. Vlastně. A zase teorie, která je matematická, v těch základech minimálně, používají všechny obory, které se věnují vyhledávání informací. A informační věda je specifická v tom, že se nedívá jen na ty technické věci, ale vlastně řeší i kontext toho, že relevance není jenom matematická, nějaké systémové přiřazování metadat, ale vlastně relevantní může být i to, jestli danou věc znám a nacházím něco, co mě potvrzuje moje znalost, ale to já potřebuji vyřešit problém, takže potřebuji najít takovou literaturu, která mě obohatí moje poznatky, ta pro mě bude relevantní, takže bychom potom mluvili třeba o pertinenci, jako kognitivní relevanci. Relevantní není to, co se týká tématu, relevantní je to, co mě sděluje nějaké nové poznatky, které já ještě nemám. A pak další typy relevanci. Nicméně tady je celý základ této oblasti, když se budete zabývat kvalitou informací, tak vždycky narazíte nakonec na otázky relevance. Druhým velkým problémem, který přetrvává dnes, je problém literatury. A ten už jsem častěji narazil u toho Buše. Bavíme se o informační explozi. To je fenomén, který popisují lidé, nebo který se dá vlastně vysvětlovat mezi vědci už v 16. století. Neustále se objevuje, neustále se vrací, neustále je předkládaný jako nový problém, který je aktuální právě teď a který tady ještě nikdy nebyl. Nicméně, jak jsem říkal, po té druhé světové válce byl extrémní, protože se psalo do šuplíku a najednou se ty šuplíky otevřely a protrhla se hráz a všichni začali opravdu být utopení v té literatuře a vědci říkali, počkejte 5 let a my to doženeme s indexem to a všechno to budete mít, ale žádný vědec nemůže čekat 5 let na to, než se dostane k nejnovějším výsledku. Problém, který začali řešit informační věci, jsou vyšší nároky na proces selekce, rychleji najít to, co je nejnovější, rychleji vyřadit to, co už bylo vyvráceno, nějakým způsobem ohodnotit relevanci těch výsledků a zajistit efektivní komunikaci vůbec těch nových znalostí. Díky tomu vznikají oblasti jako bibliometrie a scientometrie, tedy vlastně oblasti, kde informační věda zakládá svoje metodologie a své odůvodnění jakoby vědecké, kdy používá vědecké metody na měření toho, jak je komunikována zaznamenaná informace, zaznamenaný diskurs a vlastně se používá matematika, statistika a objevují se určité zákonitosti, které řídí právě tuto komunikaci. Takže tu máme bibliometrii, kterou řešíme tu diskurzivní komunikaci,
Scintometrii, která je později využívána na hodnocení produktivity vědecké práce, na rozdělování grantů, do dneška obrovské spory, jestli sledujete spory kolem RIVu, spory o to, jak hodnotit vlastně vědeckou práci, spory okolo různých identifikátorů, například impact faktor, který dneska už není příliš používaný, a na nové indexy, které se používají, Hirschův index, highly cited index, takovéto ukazatele, které používají vědci, doktorandi k tomu, aby prokázali svoji činnost a práci v oboru, a jiné organizace, univerzity používají tyto ukazatele pro to, abyste rozhodli, jestli vás vůbec přijmou do svých služeb, do pracovního procesu. Vliv na problém literatury má informační politika. Informační politika se formuje v 60. letech minulého století jako důsledek studené války a boje o dobytí vesmíru, kdy jednotlivé strany začaly před sebou opět své poznatky schovávat a zajišťovat nějakou jejich bezpečnost, tentokrát už mnohem sofistikovaněji, protože druhá strana se tyto poznatky snažila zjistit. Takže vznikají informační politiky, které mají potom chránit to národní poznání. Poslední oblast problému, která přetrvává dnes, je problém informačních systémů. Vzniká stále více nových a nových informačních systémů. Je tady vysoká diverzita těch systémů, ale také vysoká diverzita formátů, ve kterých jsou znalosti informace, případně data v nich obsažena, zaznamenány. To znamená, jak vlastně propojit tyto systémy do rozsáhlých informačních a komunikačních sítí, pokud jsou ty systémy nekompatibilní, pokud mají úplně jiné formáty, a vlastně jak v nich vůbec vyhledávat nějaké informace, jak víte, ve kterém systému začít hledat a jak vlastně se dotazovat v tom systému, jestliže každý má svůj vlastní systém organizace, a tedy i dotazování, používání selekčního jazyka. Takže se můžeme bavit o tom, že tady vznikají řešení ve formě metadát, nějakých řešení na bázi interoperability systému, a vzniká tady také velmi čile obor, kterému říkáme právě informační vyhledávání, to information retrieval. Dnešní aktuální trendy polyreprezentace, vyhledávání vlastně informací, které můžou být reprezentovány různým způsobem, ale vy zadáváte jenom jednou dotaz a právě všechny možné databáze a formáty jsou prohledávány na. Takže vidíte, že ta oblast jakoby, těch systémů, které se řešily v 50. letech, dosahuje do dneška, a že vlastně doteď musíme řešit, jak na to, co s tím. Navíc třeba u těch metrií dneska velký trend je altmetrie, tedy způsob měření vědecké produktivity mezi věci, kteří publikují najednou na blozích, kteří si používají sociální sítě, některé se výsledky vystavují na vědeckých sociálních sítích, jako ResearchGate a Academia Edu, nebo na LinkedIn. A jak ohodnotit tady tyto zdroje, které sdělují veřejně nějakou novou znalost, ale nejsou začleněny do těch tradičních struktur hodnocení vědy pomocí nějakých vědeckých časopisů a recenzentů. Takže tady se vytvářejí nové nástroje na měření. Pak tady existuje webometrie, někdo mluví o webometrii 2.0, tedy nástroje na kvantifikaci různých činností, například tagometrie, která nějakým způsobem používá měření mezi tagy, a například se díky tomu dají hodnotit kvalita nejrůznějších folksonomií, taxonomií, klasifikačních systémů, které jsou tvořeny lidmi ze spodu. Klasické taxonomie používáme celkem běžně na nejrůznějších webech, takže vlastně my díky tomu můžeme dokonce sledovat i lidské myšlení. Tím, že takhle budeme analyzovat, tak máme kvantitativní nástroje, jak měřit vlastně konceptuální schopnosti člověka, jakým způsobem dokáže pojmenovávat tu realitu kolem sebe, třídit ji do kategorií, klasifikovat. Máme tady wikimetrii, tedy vlastně nástroje, které se používají na wiki systémy a zase nějakým způsobem měří a zjišťují, jak vzdálené jsou od sebe jednotlivé dokumenty, jak moc se znají autoři, kteří píšou třeba heslo na wiki, jak se za ní ovlivňují hromadu dalších
údajů, co to můžete zjistit. No a samozřejmě zde nesmí chybět ani blogometrie, tedy nějaké nástroje pro měření aktivity na blozi. Tak, dostanu se raději k tomu, co jsou ty e-školy. Zbytek té informační vědě vám ještě nechám otevřený, jenom poznamenám to, že někdo vnímá informační vědu jako metavědu. Říkám, my jsme trošičku jiná věda než ostatní, protože všechny vědy mají nějaký svůj obsah, nějakou svoji znalost, kterou se ti studenti snaží naučit. Ale my vlastně se nesnažíme naučit obsah našeho oboru. My se snažíme ostatním oborům pomoci orientovat se v jejich obsahu. Tak v tomto smyslu někdo říká, že my jsme vlastně jakási metavěda a ostatní vědy, že jsou konvenční. Ostatní vědy mají svůj obsah, ale náš obsah je v tom, že my vlastně zkoumáme tu dokumentární produkci jiných oborů a pomáháme jim pracovat s jejich výsledky práce. Takže v tomto smyslu jsme jednak metavědou, ale současně v tomto smyslu jsme také servisní vědou, tedy vědou, která pomáhá ostatním vědám. Pojďme se podívat na to, co je to vlastně tedy ta e-škola, ať to nějak ukončíme. My jsme se dlouho přeli o tom, jestli k tomu konceptu e-školy přikročit nebo ne. E-školy první jakoby vlaštovky už se objevují v 80. 90. letech minulého století, jsou velmi vzácné. Nicméně v 90. letech minulého století se protrhla hlas. Kellogova nadace se rozhodla, že investuje velké peníze do několika amerických univerzit, aby začali experimentovat s kurikuly, která učí. A oni s nimi začali opravdu experimentovat a tyto experimenty se jim osvědčily. Začala se přidávat víc a víc škol, které řekly, ano, my chceme mít taky takhle inovativně postavené vzdělávání, inovativně postavené naše programy. Co vlastně se začalo dít, bylo to, že ty školy začaly škrtat ve svých názvech knihovnictví. Oni řekli, ale my knihovnictví dělat primárně nebudeme, protože knihovnictví je hrozně úzká perspektiva celého problému, který řešíme, a nepřispívá k tomu, aby jsme vyřešili celospolečenské problémy, naopak je v konečném důsledku z této úzké perspektivy brzdí. Oni řekli v podstatě to, že nechcou jakoby, z těch škol vyškrtnout knihovnictví, ale že je to jeden z mnoha oborů, jedna z mnoha specializací, která se na těchto školách bude zkoumat. Takže v podstatě KISK teďka funguje tak, že knihovnictví stále více a více posiluje na bakalářském studiu, ještě na tom magisterském v podstatě vymizelo. Magisterské je děláno ve formě e-škol, tedy problém informace není vnímán z úzkého institucionálního hlediska jednoho typu institucí, ale je nahlížen z pohledu více institucí. Většinou se mluví o paměťových institucích, protože informacemi se kromě knihoven zabývají i archivy a není důvod, proč tedy nezahrnout do té výuky archivnictví. Zabývají se nimi i muzea a galerie. Dneska muzea vytvářejí své exponáty ve virtuálních muzeích. Výstava se zruší, fyzická, ale virtuální výstava a návštěvníci klidně můžou navštívit a projít si. Ale zase je potřeba popsat všechny ty dokumenty, naprogramovat, zajistit přístupnost. No vlastně pořád ty stejné věci, akorát v novém hávu. I školy začaly řešit hodně internet a počítače. A řekli prostě, my potřebujeme mít základy i nějakého programování, aby ti lidé si mohli ty věci udělat sami, nebo aby byli schopni zadat programátorům, co mají dělat. Tam se také vyjasňuje celkem jasně pozice programátor, knihovník, informační specialista, která by byla dlouhodobě nejasná. Informatici v podstatě jsou moderní dělníci, kteří umí udělat ty věci, umí postavit tu stavbu, ale někdo jim musí udělat architekturu a musí říct, co mají dělat. Co vlastně ti uživatelé potřebují, jak se orientují v těch stavbách. Kde jsou ti uživatelé zvyklí spát a kde jsou zvyklí jíst, to ten informatik neví, on ví, jak se postaví kuchyně. Takže v podstatě to, co je potřeba, je nakonec zkoumat tady tyto potřeby lidí a dokázat to překládat do jazyka, který
kterému bude rozumět informatik, aby vykonal tu práci, která bude zase přijatelná pro ty lidi. Takže nebudou vznikat programy, které jsou strašně sofistikované a logicky navržené, ale nikdo je nechce používat. Školy jakoby ten prvotní opravdu pevně doložený začátek je v roce 88, kdy se na setkání ALICE, což je profesní organizace, která je zaměřená na vzdělávání v oboru, tak tam se setkávali děkanové jednotlivých fakult a v tom prvním setkání se setkal děkan Pittsburghu, Syracuse univerzity a Drexleru a založili takzvaný Gang 3, když si řekli, my chceme mezi sebou sdílet informace, co děláme nového, budeme budovat nějakou společnou komunitu a jdeme způsob, jak obhájit existenci informační vědy na univerzitě. Protože informační věda byla společně s měnictvím dlouhodobě podceňována a jakoby vylučována ze zájmu akademiků, kteří brali knihovníky jako, dá se říct, v podstatě jako povol. Protože oni říkají, vy tady neděláte žádný pořádný výzkum. Vy tady neděláte žádnou pořádnou vědu, vy učíte akorát nějakou praxi, to na vysokou školu přece nepatří, to nemá co dělat na univerzitě. Běžte s tím do institucí, které tuto praxi vykonávají, tam se to má učit. Běžte s tím na vyšší odborné školy, ale ne na univerzitu, tady se má dělat akademická práce, to je jediná instituce, která je tomuto zřízena. A knihovníci byli neustále podkopáváni, dokonce v 70. letech, když se zavřelo víc jak 15 knihovnických škol jenom v USA, které byly velmi známé a významné, tak v podstatě se ukazovalo, že právě toto byl jeden z důvodů, proč je zavírali. Že vlastně ti akademici z oboru neměli vůbec žádnou prestiž a dokonce ji nedokázali jině obhájit před ostatními akademiky. Informačním věcím se to nelíbilo. Zvláštně, že když se profesionalizovalo vzdělávání v knihovnictví, tak vznikaly nejdřív bakalářské programy, později se zavedly magisterské, ty se standardizovaly a pak se konečně objevil sem tam i nějaký doktorský. Informační věda šla opačně. Nejdřív měla doktorské programy, pak začala dlouhodobě provozovat magisterské programy a dneska se začínají objevovat první bakalářské programy informačních studií. Takže ten přístup je už tady v tomto trošičku jiný a je patrné, že ti informační věci se chtěli jakoby otrhnout a začít dělat víc tu akademickou práci. Kolem roku 2003 se přidává celá řada dalších prestižních škol, už je jich kolem 10. Všechny škrtají, nebo ne všechny, ale většina z nich škrtá z názvu do knihovnictví. Dostávají se do konfliktu s ALA, což je profesní organizace, která akredituje americké školy. Prezidenti ALA si stěžují, ale vy nám tady kradete knihovnictví, kde budeme brát knihovníky. A děkanové těch nejprestižnějších amerických univerzit, které v oboru působily, tak říkají, ale my nerušíme knihovnictví. Toto je další vývojová fáze knihovnictví. Lidé, kteří budou od nás k vám do knihoven, tak budou rozumět fenoménu komerčního světa, fenoménu internetu, fenoménu tvorby digitálních kniven a databází, budou vědět, jak mají designovat tady tyto věci a nebudou se držet pořád těch starých pořádků, ale budou schopni ty knihovny posunout dopředu, do moderní společnosti. Nakonec ALA řekla ano, uznáváme a do dneška tyto školy akredituje. Není pravda, ale že všechny i školy hledají akreditaci u knihovnických organizací, některé se nechávají akreditovat u informatiku, například u IEEE. Takže v podstatě jakoby i školy jsou napůl informatické, napůl knihovnické a aby to stalo za to, tak jak jsem říkal, snaha o interdisciplinaritu vede ty univerzity k tomu, že otevírají dveře všem odborníkům z jiných oblastí a snaží se lákat právníky, přírodovědce a fyziky, sociologii, psychologii a vlastně s nimi vytvářejí jakési prostředí, ve kterém se dělá výzkum právě informací a toho, jak zvyšovat blahobyt společnosti pomocí využitím informací. Proč se formovaly i školy? Vlastně jeden z podnětů byl informační management a jak řídit informace, jak je zpřístupňovat celospolečensky, jak je chránit. Jak vlastně informace používají lidé, a to nejen informace ve smyslu učím si knížku v knihovně, ale jak používají informace z internetu, ze sociálních médií, jak to ovlivňuje společnost. To by klasické knihovnictví nezkoumalo. A ti informační věci, kteří hnali ten vývoj škol, tady toto chtěli zkoumat a říkali, ale to je přece nedílnou součástí našeho oboru a potřebujeme jen toto nějak prosadit. Snažili se
prosazovat zaměření na design a vývoj nástrojů, které pomáhají využívat informace. Takže v podstatě to, že se třeba v jedné naší specializaci teď objevuje design služeb, je přímo odrazem tedy těchto zaměření. Ano, pojďme designovat nástroje, pojďme designovat rozhraní, která pomůžou ostatním efektivně využívat informace a nakládat s nimi. No a patří sem stále otázka organizace informací. Nezajímá nás obsah těch informací, tedy nezajímá nás ty konvenční vědy, ale jako metavěda nás zajímá, jak organizovat ty informace samotné, jak mezi nimi najít nějakou kategorii. A zase, organizace informací je tradiční disciplína knihovnictví, selekční jazyky, vyhledávání v nich a podobně. Ale dost často se zapomínalo na to, že i celý internet je nějakým způsobem organizován. A že používá vlastně stejné principy, které popisují selekční jazyky. Ale to prostředí je jinak dynamické, má jiné nástroje, jinak se vyvíjí. Takže najednou se jakoby ta oblast rozšiřuje mnohem dál za vnímání jedné organizace nebo jedné instituce a začne se teoretizovat a vymýšlet nástroje pro ty nejširší nástroje, pro ty nejširší problémy. No a aby to stalo za to tady to velké snažení odklonu nebo přesměrování celého toho hnutí dál, tak v podstatě se objevuje celá řada novinek, ta interdisciplinarita, to míchání oborů, hledání oblasti, vede k tomu, že my vlastně nemáme žádné bibliometrické nástroje, jak bychom měřili přínos vědců v oblasti interdisciplinárních oborů. Takže se nám otevírají naše oblasti zkoumání. Děkani i školy řekli, my chceme náš obor více teoretizovat. Protože neustále ty problémy, které má knihovnictví, vznikají z toho, že se zaměřuje jenom na praxi. A potom se zavírají celé knihovnické školy, protože ostatní akademici řeknou, ale vy nemáte odůvodnění, proč existovat na akademii. Vy děláte řemeslnou práci, ale řemeslníci se neučí na vysokých školách, ty se učí v řemeslných školách, proč nejdete na řemeslnou školu? A samozřejmě ti děkani říkají, ale my tady máme celou řadu metod, celou řadu teorií, celou řadu problémů, jen je potřeba na ně klást důraz. Jeden z největších a nejuznávanějších amerických knihovníků Jesse Schera v 70. letech, kdy začali zavírat jednotlivé školy, tak říkal, ten důvod je právě přesně to, že se držíme Deweyho představy pragmatické, technické vzdělávání, jak vlastně pracovat v knihovně a zapomínáme na to, že nejsme vůbec teoreticky ukotvení, že nemáme přesahy k dalším oborům, že nedokážeme s ostatními věci a odborníky debatovat a natož potom odůvodnit, proč zrovna tuto práci, tyto kompetence mají být přiděleny našemu oboru, naší profesi, proč mají být placeni za tuto práci. Takže dneska třeba celou řadu věcí, které dělávali tržní knihovníci, dělají informatici. A knihovníci se můžou divit, jak chtějí, no vzniklo to tím, že moc mluvili o praxi a nenaučili se tu praxi dělat, protože se začala dělat jinak. Začala se dělat pomocí jiných nástrojů, na základě úplně jiných teorií a protože je nezajímaly teorie, tak jim utekly nástroje a utekla jim praxe. Takže i školy říkají jednu zásadní věc, my děláme aplikovaný základní výzkum. To znamená, oni provádí opravdu ten základní výzkum, ten teoretický výzkum, ale na aplikovaných problémech, které sbírají s firem, ze svého okolí. Vždycky, když dostanou konkrétní problém z praxe, tak nejdřív zjistí, jaké jsou teoretická řešení, popíšou teoreticky existující koncepty, navrhnou další výzkumy, které tady tuto teorii posunou dál a z těch zjištění doporučí té firmě, jak má postupovat dál a uvěří, jestli ty poznatky fungují v praxi. Velmi jednoduchý princip, který ale znamená pro všechny z nás, že musíme vykročit ze svých ulic a začít nějakým způsobem bojovat s tím, jednak s tím komerčním prostředím, což pro každého není přijatelné, jednak s tím, že děláme základní výzkum, což zase pro každého taky není přijatelné, a teprve nakonec přichází to, že i ta zjištění, která teda máme z teoretického výzkumu, musíme prakticky aplikovat, což zase taky pro každého není tak jednoduché. Navíc v oblasti interdisciplinarity, která není přirozená a kterou je třeba kultivovat, na které je třeba pracovat. Každý se drží rád svého kopita, se říká, že ještě drží se svého kopita. A ve chvíli, kdy se
sejde trošku víc řemeselníků nad jednou prací, tak se musí doplňovat, tak aby si rozuměli, co kdo dělá, aby našli společný jazyk, aby byli schopni komunikovat. Takže na informační školách se dneska říká, my vytváříme novou terminologii, protože se učíme mezi sebou vzájemně domlouvat. Když se budete setkávat s nějakými specializacemi, které jsme pro vás připravili, dneska na těch školách je těch specializací strašně moc. My jsme vytipovali ty, které jsme si říkali, že jsme schopni realizovat u nás, v našem prostředí, v našich podmínkách. České prostředí je velmi specifické, ale chtěli jsme postupem času se co nejvíc přiblížit tady tomu konceptu e-škol a připojit se k organizacím, které vytváří nové poznání a současně to poznání pomáhají uvést do života společnosti, čímž mění kvalitu běžného života, blahobytu informační společnosti. Myslím si, že tam máme celou řadu příležitostí a doufám, že i pro vás tady toto bude v nejbližších letech zajímavá výzva a příležitost učení se o věci. Takže za mě je to to všechno. Máte někdo nějaké otázky nebo mám něco ujasnit, k něčemu se vrátit? Mě by možná jako studenta, který nestudoval u nás bakaláře, zajímalo. Jestli se mám připravovat víc na tvůj předmět, než naši studenti, kteří si přece jenom nějakou průpravou prošli, že tohle je strašně moc věcí, kterými jsme řešili nějakou dobu, a jak se mám já jako student od někud jinud připravit na tvoji hodiny? Ty hodiny nejsou dělány tak, že by byl nějaký rozdíl pro studenty od jinud a od nás. Vlastně jsou zaměřovány většinou tak, aby tam byly novinky pro všechny. Nicméně, co student Linux potřebuje jakoby dohnat, je vůbec jakoby nějaké ty všeobecné informace o oboru. To znamená úplně optimálně přečíst si nějaké knížky, takové všeobecnější, možná, i když zastaralé dnes, tak v češtině nejrychleji profesora Cejpka a jeho knížky informace, komunikace, myšlení. Přečíst si možná od Glejka novou knížku, nově přeloženou knížku informace. Může jakoby odstartovat tu představu základní. Ti, kteří to nechcou brát vůbec na takovou váhu, ale vážně chcou do toho jít, tak se možná podívat i na nějakou literaturu o knihovnách. Trošku pochopit, co to vlastně je knihovna za organismus, protože celá řada kolegů jich bude fungovat s tím, že studovali hodně ty knihovnické věci a budou neustále jakoby vracet do diskuze, tak aby se byli schopni orientovat i v tomto. A výhoda je, že když máte vzdělání odinut, tak vás ty knihovny nebudou tak svazovat jako studenty, kteří je zase mají od nás.